Japko Levně je moje zpřízněná duše a do dnešního dílu jsme si půjčili tuhle hračku. Za to, že jsme takhle nelidsky spálili gumy jen kvůli videu, bychom od vás konečně mohli dostat odběr, co říkáte? No a jelikož potřebujeme vydělat na nové pneumatiky zpátky, abychom příště mohli zase trochu podriftovat, tak byste na Jabko Levně mohli i něco nakoupit. S promokódem ACAST totiž ušetříte 600 korun platí pro všechny objednávky nad 2000 a mimo AirPods to můžete využít na všechny iPhony, iPady, Macbooky a příslušenství. Já vás zdravím, přátelé. Teďka je období Survivoru, takže u mě v podcastu se ukazují hosti ze Survivoru, který vypadli. Dneska je tady, uh, troufám si říct, můj kamarád, se kterým jsem se poznal na castingu Survivoru a právě poslední vyřazený ze soutěže, Filip Křížek. Filipe, ahoj. Ahoj, ahoj, zdravím tě. Filipe, prosím tě, jsi Filip s někým i nebo s tvrdým? Já jsem Filip s někým, ale jednou vznikla takováhle věc, jakoby, že jsem chtěl nějaký svůj jakoby, pseudonym, ale něco, co by to furt bylo, by, byl jsem byl já a... A, Ještě Filip. A Filip, použili jsme prostě Filip. <laughs> No abych tě představil, kámo, ty seš teďka ve svém osobním životě seš hasič, ano. Uh, seš raper, bývalý raper, uh, seš mimo jiné účastník Survivoru samozřejmě, ano. a je tam ještě něco, o čem nevíme, taky herec vlastně, Praha jde na noc vlastně pořad, který běžel asi rok a půl nebo dva roky zpátky, mm -hmm. hra na reality show, takže ano. není Survivor není první reality show, kde jsi byl. Ano. Je tam ano. ještě něco, co by lidi měli o tobě vědět, jako v rámci toho, kdo vlastně Filip Křížek je, Protože to je hodně věcí vlastně, už rozdílných. – Ne, dost. Je to v podstatě, není to úplně to, kdo jsem, spíš tam, kde jsem asi byl, a nebo co, co a jak jsem prožil, ale jestli můžu říct sám za sebe, tak si myslím, že jsem e, normální kluk z malého města, který e, by chtěl jednou něco dokázat. – Který by jednou chtěl něco dokázat. No, a... Evidentně celý život si chtěl něco dokázat, protože ať už si zkoušel ten rap, herectví, e, nebo teďka reality show… Kam teda směřuješ v životě? Upřímně, uh, dlouho jsem se hledal, že dlouho jsem byl takový, že mě vždycky bavil sport a vždycky jsem chtěl, být jako, uh, jako každý asi kluk nebo většina kluků hráli fotbal, tak jsem chtěl být jako malý fotbalista, že jo, klasika. <laughs> fotbal ještě hraju doteď, ale už to není na té úrovni, že bych jako chtěl být něco jako profi. Mm. Ale začali jsme se tak bavit, jako na ostrově, tam máš hodně totiž, jakoby času na přemýšlení. K tomu se <laughs> a, a, tam právě e, mě tak trklo, že bych jakoby, chci prostě nějak vybudovat svoje jméno a chtěl bych se vydat nějakou tu sportovní branži asi. To byla asi ta nejlepší moje cesta, kterou bych chtěl. A uvidíme, co to přinese. No a v jakém bodě to je teď? Protože prošel si reality show, Seš jako lidi tě znají, už tam máš možnost zase zasahovat do nějakého veřejného prostoru, takže jako na, na, jakým, na jakým levelu je to teď vlastně tady ta, tady ta ambice. Uh, jako moment... Pomohlo ti to se přiblížit teďka, to, co se všechno jako odehrálo, Survivor a takhle? Uh, člověk by řekl, že vůbec třeba, že jsem tam byl 30 dní a že, že vůbec mi to nemohlo pomoct, a pomohlo mi to pomohlo extrémně. Uh, takže určitě mi to přiblížilo a moje jméno je skloňovaný docela v hodně pádech ať v dobrých či špatných <laughs> chvílích, takže... takže uh... Já jsem to čekal mimochodem, od té doby, co jsme byli spolu na castingu, tak já jsem to čekal, že pokud se tam Filip dostane, tak bude zlé, jako by bude, prostě bude se něco dít. <laughs> jo, ale co tam, byly tam věci, které prostě, který jsem nemusel úplně udělat a udělal jsem, uh... Bohužel, prostě tam ta situace a hlava přemýšlí jinak. Nemáte takovou tu klidnou rozvahu, víš, nemáš tu klidnou rozvahu, kdyby bys měl tady asi mm -hmm. najedenej v klidu, víš, že za pár hodin uvidíš rodinu a takhle. Takže udělal jsem nějaké věci, které asi byly zbrklí, unáhlený. furt jsem mladý kluk, takže, jak říká můj táta, omlouvám můj věk, ale jsem plně za to zbověný a připravený z následky, takže ty si nesou už nějakým způsobem, kdy lidi jsou trošku na mě ostřejší, ale už se začíná přelejvat v tu dobrou, v tu dobrou nějakou eufo, energii vůči mě. Hmm. K tomu Survivoru ten určitě detailně probereme, ale se k tomu si dostat tak nějak chronologicky. Rozumím. Takže bych to ještě nerozvíjel, aby, abychom nepředbíhali. Mě totiž zajímá ta kariéra toho repu, protože na mě to se okolností schodu okolností vlezlo včera, že, že existoval nějaký Filip s, tvrdým, s, dvěma tvrdýma i, který no. jako se pokoušel o rep. A jako subjektivně, subjektivně, objektivně říkám, že mě to jako bavilo docela. jsem překvapený, že bych to tebe vůbec jako neřekl. <laughs> tak kam se tohle to vytratilo? Uh, vytratilo se to asi tak, že jsem. Mě ta hudba baví, strašně. Mám i napsaný vlastně několik věcí v šuplíku, mám daných, ale je to takový, že já, jak jsem na sebe hodně tvrdý, tak uh, ono to vlastně mělo i úspěch, jako by lidi to měli rádi. Lidi to cenili hodně, já jsem četl ty feedbacky, komentáře ano, ano. pět let zpátky, to jo. bylo čtyři pět let zpátky. Já. A já jsem prostě nějak na to zanevřel a řekl jsem, že si počkám asi až trošku dospiju. a že třeba se k tomu vrátím, uvidím, hmm. zkusím nahrát něco nového protože ty věci v šuplíku, co byly, tak, neví, tak teď si říkám, už strašný, ale. Ale jsem, jsem ready, mám tam jako nějaké jako nové věci a chtěl bych se k tomu dostat třeba, kdyby, sem, kdyby, ten čas byl. Ale chtěl bych se hlavně už určit v tom životě taky jako jednu cestu, tu rozvinout pořádně a potom si k tomu nabalovat další nějaké takovéhle odbočky. A... a... jde to v rámci tvého zaměstnání nebo v to, toho, co děláš? Protože jsi hasič, živí tě teďka to, že jsi hasič, nebo tě živí ještě něco jiného? Živím mě to, že jsem hasič, samozřejmě dělám ještě další věci, nějaký jako, kdy jsem trénoval lidi a podobně. Živí mě v podstatě nějaký spolupráce, mm -hmm. ale můj hlavní příjem v podstatě je čistá práce u hasičů a s kolegama co ještě, nebo s kamarádem, co prostě on dělá elektriku, tak prostě jsem mu pomáhal kolikrát, víš, takový ty klasické práce. Tak to a, a s mojí prací to jde, protože já jsem u hasičů, prostě sloužím jeden den 24 hodin a potom dva dny jsem doma, mm -hmm. takže jsem 10 dní měsíci v práci a 20 dní mám volno, takže určitě to jde. A tímhle tím se člověk může uživit, je to jako dobře zaplacená práce. Uh, nebo právě ty boční, ty bokovky děláš, protože to třeba není tak dobře jako zaplacené. Že ty nejsi z Prahy? Ty jsi... Ne, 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 jsem z Kolína. Ale asi činou musíš dělat, protože ji máš rád a ne protože jsi chceš na ní zbohatnout, na zbohatnout se na ní nedá. Uh, s tím už jsem ale nastupoval, že vím, že tam nezbohatnu, že bych uh -huh. jako víš, kariérně postupoval nějak rychle nebo nějak rapidně s mají nahoru. Viděl jsem to, děláš to, protože to máš rád a já to dělám, protože to mám rád a proto jsem. Proto tam jsem. A co tě na tom nejvíc přitahuje, co tě na tom nejvíc baví na té práci? E, tak na té práci mě baví to, že víš, každý den je úplně jiný, e, ty výjezdy můžou být úplně jiný a ve finále ta nejslačí taková ta věc, když můžeš pomoct někomu, kdo to vyloženě potřebuje v tu chvíli. Mm -hmm. Jo, takže já jsem už jako malý jsem se snažil vždycky pomáhat lidem a. a díky bohu je takovýhle, taková možnost zaměstnání, kde to jde dělat a být za to i placený. Mm -hmm. A pán, to si nějakou, máš nějakou storku hasičskou, kdy by byl výjezd, nebo třeba jak často se takový jako dramatický výjezdy vlastně dějou? Uh, tak ono to je, víš, ono to je den od dne, nebo jakoby ta směra od směny, kdy prostě uh, nemusíš třeba vyjet klidně třikrát, prostě tři směny, a pak můžeš mít prostě den, kdy budeš jezdit třeba třicetkrát, krát mm -hmm. ho to možná přeháním, ale třeba desetkrát. Mm -hmm. uh, a co se týče té naší stanice, pak jsou stanice, které jezdí mnohem víckrát, nebo mnohem méněkrát, Ale každý zásah je něčem specifický a, a, když pak ti přijde prostě, protože jak si říkal, už nějakou tvář mám a pak lidi mě poznávají i u těch výjezdů. A stalo se mi, že jsme pomáhali u nehody a jedné mamince a pak její dcera mi psala, že nám strašně děkuje a že víš, že jsem tam byla, že, jsem, že první maminka mě znala taky a že jsem že jsem jí jako pomohl a samozřejmě všichni jsme jí pomáhali mm. jako kluci, jakoby celý, celá směna, ale zrovna si, si mě zapamatovala asi ona, že mě jako znala, tak mi pak psala a tyhle nějaký feedbacky, kdy jako dostaneš ještě, tak je to moc pěkný, tak je to fajn. To ti dělá radost? To mi určitě dělá radost. Určitě mi dělá radost jako pomáhat lidem a to je určitě, jakoby opravdu, když vidíš, že mm, s té šlamastiky můžeš pomoct ven nebo minimálně jim to zlehčí tu situaci, jakoby, tak určitě to je to, je to co přináší tu radost. Já jsem si teďka v rámci tohle vzpomněl, že my jsme na castingu přišli na to, že jsme narozený nějak podobně, ne? Že jo, jsme určitě. Ještno. 4. května. 4. května. O já barva. jsem 96 a ty jsi… Seš... 99. Ty vole, to je hustý, já, já to, to, to teďka <laughs> to nechápu. Je, je. To znamená, že jsme stejný znamení. Ano, přesně tak. A můžu se tě jenom zeptat, dělal jsi někdy, kámo, nebo jsi, jsi slyšel o, o, testu na jak, jakoby jazyky lásky člověka, jaký je tvůj jazyk lásky? Tak to vůbec, vůbec. Nedělal jsi to nikdy. Mm -hmm. Protože tohle, to, co říkáš, jako, že to, že někomu jako rád pomáháš a rád cítíš jakoby vděk ostatních za nějakou jako pomoc, tak tyhle nevím, čím to je, je to tím, že jsme narozený ve stejný den, ale mm -hmm. já tohle to mám velmi podobně mm -hmm. a celý život jsem si to jako moc nechtěl jako připustit, že jsem si říkal, jako furt potřebu uznání ostatních, ale ne jako uznání, ale jakože, že, pro ně fakt jako rád něco vykonáš. Tak. A, a, to, to je zajímavé tohle, takže mě, já, toho mám musí kůžit, když to říkal, protože <laughs> pocitů jako napříč životem stejné věci, ačkoliv teda nejsem hasič, ale je to, je to pěkný. Nicméně, my jsme ve znamení Bíka ano. a m, tak nějak mi přišlo i na těch dík, že se chováme ve spoustě situací podobně. Třeba, třeba, v tom, jaký jsme, jaký jsme cholerici, když se něco nepovede, že potřebuješ <laughs> nějaký cool down na vydechání a tak. Jestě. A je zajímavý, že ta povaha je na jednu stranu taková, že chceš lidem pomáhat a tohle, uhum. a na druhou stranu jsi prostě jako divoký, divoký rapl, což ty jo, se jo, tím jo. netajíš, bylo to vidět i v Survivoru a tohle pracuješ nějak s tou svojí druhou jako stránkou toho, toho bejka, pokud teda věříš jako na astrologii, ale mě to dává docela smysl. Uh, tak bejci jsou jako hodně často cholerický, jsou uh, lehce že nakopnutelný vůči vsteku. Uh, já jsem měl hlavně problém s tím, já jsem soutěživej strašně, já hmm. prohrávám v člověče nebo v Pexesu a vadí Já si mě... to z plal... a... castingu, kam, když a... si nedal to plavání, a, jak a to potřeboval no. oddych. A to plavání, to plavání, to mě na když jsem tam házal pět minut. Ne, to zase ne, ale několikrát jsem to házal, a to mi vadilo. <laughs> a jo, jo. Víš, a to je prostě věc, já se nezlobím, když hru týmovou věc, tak, nebo sport, tak se nezlobím na ty spoluhráče, nebo na protihráče, a zlobím se sám na sebe, že já jsem to mohl udělat líp. Hmm a prostě si vždycky od sebe co nejvíc a jsem na sebe prostě strašně tvrdý v životě a v těchto věcech a to je věc, která mě prostě dokáže naštvat. Takže ano, určitě se snažím pracovat sám se sebou, protože uh, není to pěkný, prostě ty nejsilnější lidi jsou nejvíc klidný, měli by měli za mě. A co vlastně tak výdáš prostě i v těch světových prostě sportech a tohle, tak většinou i profesionální sportovci vybouchnou někdy, stát se to může, ale jinak by se měl se snažit udržet tu klidnou tvář a být jakoby v klidu a pracovat s tím určitě jakoby chci nebo nechci určitě působit jako na lidi, protože teď už, jak si říkal, nějakou tvář mám na, mediálním, na mediální obraz, ale nechci působit na lidi, jako že jsem nějaký arrogantní nebo zlej člověk, to si myslím, že vůbec nejsem a to, že jsem vybouch a bouchnu jsem tam, jak narážíš na ten bench, když jsem bouchnu do lavice, eh tam ta situace je úplně jiná. Věřím tomu, že kdyby se to stalo tady, tak, tak tady nebudu do ničeho mlátit, ale prostě řeknu to. A půjdu dál, ale tam prostě nemá, máš hlát, víš, jsi odebraný, odrodně všechno, že jsi tam 24-7 s jinými lidmi, který jsi nikdy neviděl, nebo viděl si jen max na castingu, ale to je všechno. Já si je... myslím, že do toho emoce jako patří, že to není určitě, jako špatná vlastnost. I ty nejsilnější lidi ztratí emoce, spíš by ty emoce tě asi neměly jako kontrolovat. Že tak. je v pořádku si vybít emoce, ale za 10 vteřin dát si cooldown, a to tak, to, ty jsi to tak dělal, že jo, i na tom castingu si říkal, hele, já potřebuji jenom klid, dejte mi minutku pokoj a já zase budu za chvilku dobrý, tak, což tak, takhle tak. to asi funguje. A já to mám vlastně jako podobně v tomhle s tom, takže asi uh, vlastně jsem se na to těšil, na tu konverzaci o tomhle, protože protože chápu, jakoby, co zažíváš v sobě, protože nevím, jestli je to tím znamením nebo tím, že jsme narozený ve stejný je, je děn, to, ale je, je to, je to... možný, je to možný, tak si to bude dávat jako nějaký smysl, že jo, já neříkám, že astrologie je ve všem uh, trefná, ale v těchto těch věcech určitě Minimálně nějaký nejla. vzorce se tam jde. Tak jako určitě, něco tam, něco tam určitě dokážeme najít, a, nebo všichni na světě na tom dokážou něco najít. A, ale jak říkáš, no, ten bake má většinou, nebo co vím i o tobě, tak, tak ty bejci jsou takový, že rádi pomáhají lidem. A, ale zároveň lidi sereme. Tak, ale zároveň lidi sereme. Je to tak. Jaký vykoupení možná to je? Je to možnost, je, nebo je, to, je, to, je to, jedna z variant. Určitě <laughs> říkám, že je to možný. Já sám po Survivoru zažívám dost Uh, nebo zažíval jsem dost nepříjemné zprávy. A, od koho? Uh, od lidí? Od lidí, od lidí. Ale ne vyloženě jako mě. Konkrétně mě do, do DMs nepřišla ani jedna špatná zpráva, ale vyloženě jenom pozitivní, že jsem byl v favorit na výhru, že jsem pro ně byl vý, vý, jako výherce, víš. A mraky, jako ne desítka, ale stovky zpráv, ale, ale, když se pak podíváš prostě na stránku Survivor, kde prostě se do mě vobuli jenom kvůli tomu, že prostě mi někdo řekl, nahraj takhle video, tak, tak to beru, já jsem takový, že uh, ustojím tenhle tlak. Já mám rád velké věci, velké výzvy a uh, čím těžší výzva, tím víc tě to posune a ty, těž, ty těžký tě dělají lepším. Takže 100%. 100%. Takže, a tohle je jedna z výzev, prostě buď se s ním poperu, a, a nebo, se, nebo mě to zlomí a zalezu jako do nory, budu schovaná. Tak sem. nevypadá, že by tě to lámalo. Jakože... Ale vůbec jako musí pochopit, nebo oni nemusí pochopit nic, ale já uh, sám v sobě vím, že ty lidi to třeba ani tak nemyslej, ale prostě vyloženě jsou zrovna zapálený v ten moment, nebo prostě zrovna sedí na záchodě a nudějí se a vidíte tam ty, tohle video, tak si řeknou, hodím mu tam taky nějakou zprávu, protože 100 lidí přede mnou to udělal taky. Krátká vsuvka, přátelé. Pro ty z vás, kdo poslouchají podcast pouze jako zvukovou stopu a nepotřebují obraz, je tu nově možnost členství na Spotify. Za měsíční předplatné máte k dispozici celé epizody bez reklam a s předstihem, stejně jako na Hero Hero, akorát bez obrazu a zůstanete v pohodlí aplikace Spotify. Což pro někoho může být pohodlnější řešení. Díky všem za podporu. Jo, většinu, jsem, kdyby tím, se nad tím ten hater zamyslel víc než pět minut, tak by třeba tak, k tomu byl tak, víc jako víš, to. Mně se, kolik, se, kolikrát stává to, že třeba uh, vidím video, prostě jsem to jako naštvaný, chtěl bych tam něco napsat, a pak si řeknu vlastně, vlastně to nějak neštve. Víš, jakože to moment. Ale taky se nějak... dostanu do bodu, kdy napíšu komentář a pak si řeknu, Jo, ale vlastně je to zbytečně smažu jo, a na nic vlastně. jo, Že to mám napsaný, smažu to vlastně byl bos a jdu dál. A jo, jo. Za pět sekund ani nevím, ani že to nevíš, video jsem viděl, víš, ano, takže, takže, takže jako podle mě ty lidi to takhle mají a, a vlastně vytvářet emoce je důležité zrovna při této show, protože ty emoce jsem tam mají. ideálně půl na půl, což to by ta, se povedlo. Ta, tak, přesně ideálně půl na půl, a což mě se povedlo, jak říkáš. Uh, takže jsem s tím OK a doufám, že mi to přenese to, co má přinést. Hele, s čím si tam Filo šel do té soutěže? Protože my jsme se viděli naposledy v prosinci, vlastně, předtím, než si odletěl a tohle. A přišel jsem, že si tehdy byl trochu prostě jiný člověk. Jak kdybych, jak kdybych teďka tady potkal jiného Filipa, než kterého jsem potkal prostě v prosinci, nebo mm -hmm. na tom castingu, tak to na mě jako působí. Trošku mi tady přijdeš malinko, jak upřímně, jak trochu jako tělo bez duše, že se něco jako, jak kdyby se něco radikálního změnilo u tebe, víš, jakože já měl jsem tě. A to to nemyslím blbě, ale měl jsem tě za ještě jako větší alfu, než tě považuju teď, jsi prostě dobrý týpek, s dobrou, s, dobrý, s, dobrý, s, dobrý, s dobrou tělesnou stavbou a tohle. Díkuju. Ale něco se z tebe jakoby vytratilo, protože, jak říkám, my jsme se xkrát viděli, prošli Dobře, jsme všechny je. castingy spolu, takže si troufám říct, že jsem tě tak trochu jako znal nebo znám, mm -hmm. ale přijde mi, jak kdyby se trošku z Filipa vytratil jako život, nebo to zapálení, který jsem z tebe cítil na poslední večeři, když prostě jsme řešili, já to tam jdu vyhrát, kámo, víš, jakože... Uh, Bíž... stalo se něco, jakože. Já myslím v obecně, jestli se jako předtím, potom nebo. Um, ne, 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 Já si... nebo stalo. Hmm. Mě mrzí, v podstatě, já jsem viděl předevčírem ten díl, víš, kdy odcházím. A, a vlastně stalo se nám to, že ten míra, jako do jisté míry i v podstatě trošku i pozmění. Jo, že prostě tam máš čas o sobě přemýšlet a o tom, jak vystupuješ, jak se chováš a podobně ale jde o to, že mě to strašně samotného mrzí. Já jsem kvůli tomu i uronil slzy, protože když ti chodí denně stovky zpráv nebo desítky zpráv o tom, že jsi byl plně favorit a že už na to nechtějí koukat bez toho, že tam jsem, tak ten feedback je tak velký. A když vidíš každou zprávu, jsem za každou samozřejmě rád, ale za každou zprávu, tak je to, jak kdyby ti přišel pomyslený že jsi to do tebe, se že, že prostě jsem jako tam obejít, ale zároveň nemohl prostě kvůli mít nějaký situaci tady, nebo mohl jsem se rozhodnout tak, že bych tam zůstal a tady bych jsem to prostě pustil a bylo by hotovo, ale... Já, já ti, pro, promiň, já ti v tomhle tomu pozastavím, chtěl bych se k tomu dostat právě, ale já teďka mi jde o to, viděli jsme se předtím, Filip byl nějaký a s čím tam do toho Survivoru Filip šel? Jakože? já jsem našel původně s tím, že opravdu vyhraju, že opravdu uh, bych to vyhrál, nebo vyhrál to nevím, to je ve hvězdách, ale cítil jsem se na to, že bych na to měl a prostě jsem byl namotivovaný a byl jsem hladový. Byl jsem hladový, ale když jsem tam byl a vyhrávali jsme souboje, vyhrál jsem sám nějaký individuální souboje, uh, tak, tak nevím, jestli ten hlad jako zmizel, bylo to kvůli tomu Survivoru, a to, že jsem byl kvůli tomu tak natěšený do toho Survivoru na ten ostrov. Těžko říct, no, stalo, no, takže... stalo se ti tam v hlavě jako něco, nějaký, jako, jako, nějaký přelud, který by to změnil ten drive, jako nějaký uvědomění, nebo že... Protože Aha. prostě já jsem viděl kámo jiného Filipa na tom ostrově, než byl Filip předtím. Ale dá se o ten feedback, no, tak z začátku mě, sice jsme říkali, že mě to neláme, ono mě to neláme, ale zároveň ti to poznamená. Když půlka říká, že je dobrý, půlka říká, že je špatný, tak musíš prostě vědět, kdy ty emoce udržet na hozdě a možná, možná teď jsem jenom jakože umírněný, ale nepřijdu si jako nějak něčím jiný, ale... To říkám to subjektivně. Ne, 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 to je by fajn, že to říkáš, jakoby proto já to beru, jakoby, že... Viděl jsem mě předtím, než jsem odjížděl, vidíš mě teď, když jsem zpátky. A vlastně je to fajn, jenom člověk snažím se přemýšlet víc a hlavně se snažím přemýšlet dřív předtím, než něco řeknu. Víš, že jsem dřív prostě podle mě jako chtěl toho říct až moc a vlastně kolikrát to nemuselo mít ani výpovědní hodnotu. A možná je to tou aurou tady. <laughs> tak, ta, tady je, ta tady je. <laughs> <Nebopsatelná>. <laughs> Takže, takže víš, takže se snažím jakoby a hlavně když vím, že to neříkám kamarádovi někde u Fifi, tak tam by třeba, jsme se zahráli, jako kdyby, ne, zahráli, jsme prostě byli sami na jídle, tak třeba zase budu ten, koho si viděl předtím, ale když vystupuji nějak na internetu, tak bych chtěl ukázat naopak tu svoji druhou stránku, kdy jsem jakoby rozvážný, klidný a víš, jako normální, a ne jako, že, že rapl, blázen a energie z mě strší a tohle. Takže možná, možná proto? Já jsem to ani nemyslel v tom špatném slova smyslu, ale právě spíš jestli, jestli se na tom ostrově teda protože tam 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 je, fakt tam bylo hrozně vidět, jak první dva týdny přesně Filip, tohle vypadalo to, že to tam budeš trochu jako řídit, tohle prostě Sigma mail a pak to trošku jako začalo opadat. A jestli se zlomil ty v hlavě sám, jestli právě přes tam byla taková nuda, že to přestalo bavit, nebo tohle, nebo jako co se stalo, protože i ten tvůj odchod, jako klidně pojďme rovnou k tomu, protože evidentně tam se spíš to odehrávalo všechno, ale já to specifikuju tak, že my jsme znali Jacka, my jsme ho znali z castingu, my jsme viděli, že to bude takhle přesně vypadat na tom ostrově, to bylo úplně jasný, je to jako hrozný, co ten člověk předvádí a bych se s tím, já bych, já bych tam nevydržel upřímně. A mě, co mě hrozně zamrzelo, jakoby směrem, směrem k tobě, když to tak řeknu, tak mě zamrzelo to, že týpek, který je v dobrý kondici, má to v hlavě, v hlavě srovnaný, i když to třeba moc nikdy nevypadalo, jako by v tom, středě tam asi člověk jako hledá, okay. máš to v srovnaný, máš drive, tohle, mluvil si o tom, že chceš té rodině přinést, ať už ty peníze nebo ten úspěch domů a prostě přijít jako ten, ten den vítěz. Takže potom prostě jdeš do duelu s Jackem a ten duel jako vlastně mě by to chlapsky ani asi nedovolila hlava s takýmhle člověkem to pustit. Ale chápu, že je to každýho rozhodnutí, já ti za to jako nesoudím, jenom říkám, jak to na mě působilo, jako na diváka, jako na chlapa, který tě zná. Tak co se kámo stalo, že to Filip prostě vzdal i, i přes tohle? Jestli tam byla nějaká nemoc v tom odcházení, že se to na tebe přesune, že, že to na tebe působí, to, že odchází z jednoho kmenu, z druhého kmenu. Prostě tam byl nějaký breaking point, a nikdo mi nevymluví, že ne, tam se něco prostě stalo. Jakože. Ale... Uh, abych to řekl úplně, tak uh, lidi si myslí nebo takhle. Já jsem uh, odcházel ze dvou důvodů, a můj jeden z důvodů byla uh, rodina, což ano, ale mm -hmm. to by se dalo ještě měsíc vydržet. Ale druhý důvod bylo to, že prostě jsem si buď musel vybrat. Buď mi zůstane střecha nad hlavou a práce, a, budu, uh, a nebudu v survivoru odletím do, do určité doby, což jakoby Já jsem mě nic nebránil. Já jsem tam mohl zůstat, mohl jsem tam klidně být, mm -hmm. ale musel jsem si vybrat. A buď tady, buď tady budu mít tu jistotu, jak říkám, na pravém mi se dělala prostě jistota a nějaká prostě, že si bude mít všechno, co má mít, a na levém rameni mi se dělal prostě ten risk a zkus to a buď to vyhraješ a budeš mít dva a půl myč, dvě a půl mečury, což zase v dnešní době víme, že není úplně zase takový ranet, ale dá se s tím už něco vymýšlet. A jak se blížil ten čas, protože datum si dnes počítáš, a jak se blížil ten čas, tak podle mě to, na co ty narážíš v té půlce, už jsem si zjišťoval, že už se blíží to, jak se musím rozhodnout. Nerozumím tomu, kámo. A začalo, začalo, mě to asi lámat, prostě, že teď jako zůstanu, nezůstanu. Teď jako poje, pojedu Ale na promiň, kamo, co tě začalo lámat? Jako, jako co? Jakože Takže já. se já... blížil ten čas na to, toho odchodu. Jak to myslíš odchodu? Jakože... že... buď, buď tam zůstanu, no, jo. Jasně. A vyhodí mě z práce a vemu mi byt. Počkej, jak to myslíš? Vyhodili z práce, může být. No tak kdybych, jakoby, kdybych se nevrátil do určité doby, tak by mě vyhodili. Počkej, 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 ty jsi šel do Survivoru a věděl si, že tě za 30 dní vyhodí z práce, ty jsi tam jako neoznámil to, nebo. No ne, já jsem měl za to, že, já jsem měl jako to, že dostanu neplacený volno a podobně. Takže by byl jako safe, že by byl jako v pohodě. Mám, uh, měl jsem uh, vybranou dovolenou, víš, měl jsem jako všechno připravený, že všechno by bylo, by bylo fajn. No. A pak najednou prostě přišel ten zlom, že, jako, že ne, že to nepůjde. Jako před odletem. No, a já jsem řekl, že teda tam odletím a rozhodnu se tam. Ne, to, tohle to je reálný příběh. Mm -hmm. To je opravdu reálný příběh a žádný jiný to není. <laughs> Bro, jakože, jakože opravdu. A byl by vůbec reálný scénář, že by se, že by se stalo to druhý? Jako, kdy, co? Kdy to nedává smysl. Že ne? mě no, že bys tam zůstal, ano? nechal by se zvyhodit. Ano. Kdy, přišel bys o rodinu, tak co bys si. A, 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 třeba to jako nevyhrál, protože to není jistý. Právě. Tak to, to nedává žádný smysl, ne? Takový, takováhle jako. Tyhle ty dvě varianty, že, si, že to je úplně jako protiklad. Teď přece. Jako, teď, kdo, teď kdo, jako, co ne, z kdo by, kdo by odjel s myšlenkou toho, že se musí za dva týdny rozhodnout, jestli by, vyhraješ Survivor, ale jakože mě to vůbec nedává smysl, kámo, pro mě, a to nechápu. Tohle no to tak, nemůže být real. No tak buď odjedu, hmm. jo, když se to dozvím den předtím, tak zároveň mě tlačilo to, že prostě já tam chtěl jet, já to chtěl vyhrát. A řekl jsem, a řekl jsem, že třeba. Takže to byl jako risk? Třeba třeba že to byl jako buď vyhraju, anebo přijdu o všechno. Nebo... Ano, ano, ano. Já jsem sázal fakt na jednu kartu. A já jsem to říkal už na castingu, že budu sázet na jednu kartu. A já jsem se rozhodl tam, že radši, radši, tu kartu stáhnu, zabalím si takhle věci a radši to odpálím pryč. No, protože, bylo, pr protože my na té kameře nevidíme všechno ne. a jako divák víš fakt, jako, jako já jsem, hle, já jsem upřímně většinu Survivoru jsem zmatený z toho, co se tam děje, protože tam není, ano, ano. není všechno. Ne, mega skupací, je, to mega hodně, je, to Hodně, je Jako hodně. Straš, strašně moc. A právě ano. ty si ty si vody z dílu začal furt právě žvanit o té rodině a já říkám, kurva, co se stalo, a jako dostal tam nějaký hovor nebo. Ne, pozor, to jako. To, to, to o té rodině, toho ani slovo zpátky, to, to opravdu bylo, že tam ti opravdu začne po týdnu chybět. Já jsem po týdnu, mi bylo líto a Brečel jsem tam vedle palmy prostě se tam stál a koukal na západ slunce a teklil mi slzy. To opravdu, jako tam ty rodina chybí extrémně. Já to, já to nepopírá, Ale jenom říkám, a ten že to byl hrozný jako přerod. Ne, jasně, ale to jako by nebyl, tam, v tom nebyl žádný zlom tam, že jakoby hele, k sakru, co, že najednou teď, teď si říká něco o rodině. To tak nebylo. To já jsem se o tom bavil s Tomášem už, už na hotelu. Že už tam mi chybí. Pozor, to už mě už chyběli na letě, v hotelu tam, když jsme přiletěli, tak tam se třeba tři, čtyři dny, že jo, jo než jo, prostě jo, tě přesunul na ostrov. A už tam jsem říkal, že mi chybí, protože tam už tím telefon a všecko. A říkám, já vlastně teď nenapíšu. Já, já ani neviděl jsem fotku malýho, chápeš? Já jsem si chtěl vzít třeba do kletě, že bych si dal fotku malýho. Ani to jsem neviděl, neviděl jsem nic a já si ho se namilu strašně. Ne, to a já vím, to můžu potvrdit, Co o tom jsme se bavili už, takže, už při a takhle. A taky, taky, taky takže, uh, takže určitě uh, to bylo jako opravdu, že mi jako opravdu chyběly. To já jsem, ale to, já jsem tím stral už od začátku, že jim říkám, že tu mě chybějí, tu mě chybějí, mě chybějí. Ale no, hrál proto, jsem, protože na nás, šla... na, na nás, jako na diváky to působilo, že prostě přišel nějaký bod, protože sedm, sedm dílů se nic neukazovalo ohledně tohohle z toho, nevím, jestli to záměrně neukazovalo nebo tohle, vůbec a najednou ty, každý díl tam bylo tohle. Ok, vůbec nevím, ale, nebo já jsem upřímně viděl první pár dílů, pak i pár poslední, mm. ale a vlastně viděl jsem i kousky jako těch prostředních, to, jako, to jsem jako viděl, jo, prostě, že jo, jsem si jo. jako pustil, ale, ale říkal jsem si, že nemám co jako na to měnit. Ale tam opravdu nebylo jako nic, že by jako se něco stalo, jako že já nevím, fakt nevím ani, co by se muselo stát, aby něco... Nevím, co by se muselo stát tam, aby jsem si řekl, kurva, já chci domů. To fakt jako nic takového. To bylo prostě, já jsem tam už odjížděl s tím, že to bude těžký pro mě, a už tam odjížděl, že to bude risk a že buď zahrajou tu kartu nebo ne. To jako v tom nic jiného nebylo. A to bohužel je, ale, ale rodina mi chybá od prvního dne, v podstatě, co jsme se zvedli tady z, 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 z Česku z letiště. Já už jsem v, let, v letadle byl. V letadle vlastně to byl první moment kdy Týnka mě nechá odepsat z jejího telefonu, protože jsem škrt, nechtěl jsem si zaplatit Wi-Fi, ne, nevěděl jsem jak se to dělá. Takže jsem, takže takže mi Týnka, že už jsem měla zaplacenou, tak říkám, můžu se napsat o to, takže jsem se přítel k od Takže, takže pozor, takže takhle tam jako žádná jiná storyline zatím není. Já ani neříkám, že je. ne, ne, zkažím... ne, jakože, ale může, jestli to takhle vyznívalo, OK, tak jenom úpravu právě. Ne, spíš mě šlo právě o to, jestli, jakože, co se stalo na tom ostrově, jestli právě tou nudou to člověka úplně jakoby vykolejí, jestli tam máš tolik času na přemýšlení, že si přesně uvědomíš věci, které si třeba na normálních okolností jako nemáš šanci jako v rámci času na to vzpomenout, nebo prostě bylo to pro diváka sestříhaný tak, že najednou, najednou fili od určitého dílu prostě tvůj screen time byl jenom, mě chybí rodina, těším se na malýho, za rodinu všechno. Až to vypadalo jako trochu komicky, vlastně jako by okay. po těch, já nevím, kolik venku dílu, jestli je 12 nebo 13 dílu, a prostě od pátého dílu to vypadalo skoro až komicky, že když už byl Filip na screen timeu, tak říkali jenom tady ty fráze. My jsme si o tom i že psali s těma se Survivorama z, castingu, říkám, jako, jako, že co, co se děje, prostě je to je fakt jako divný a že to, tím, že do toho nemáš jako vhled, ty si říkáš, že prdele, tam, jako buď tím tam úplně hebe, a anebo se tam něco děje zvláštního, nebo dostal nějaký kol, že je někdo nemocný třeba z rodiny, nebo vlastně co se kurva děje. Já, jakože, tak víš? Tohle byla jediná věc a jak se blížil čas, a já jsem věděl, že prostě se musím rozhodnout, tak prostě jsem byl z toho nepříjem, ne, nešťastný, protože já ne, jako, nemám rád v životě neklid. by Já mám rád klid, víš, kdy jakoby, mám všechno přesně daný. Já mám rád prostě, já mám prostě kalendář a mám přesně časově, kde, co, jak mám být a tohle. Já mám všechno nalajnovaný, jakoby, protože mi to přináší nějaký klid na duši. A tady jsem věděl, že se prostě budu muset rozhodnout a velký věc rozhodovat prostě. A viděl jsem, že můj nejlepší poradce nebo člověk, na kterého se to nejvíc ozve, moje mm, přídelkyně teď už snoubenka uh, a syn, prostě mi neporadí. Neměl jsem nikdo mi poradit, takže jsem musel to řešit tam s lidmi, s jsem to řešil, vystřelil Tomáš a takhle. A třeba Tomáš, tam kolikrát my jsme spolu debatovali, že bychom to nejradši zabalili hned. Že prostě Kvůli čemu? Tomáš zase, že prostě už mu taky chybějí lidi a tohle. Že... Fakt? Ano. Takže opravdu to, jako by lidi... z minulý série, mm. jako o tom nikdo nemluvil o tady. Tom. Ale to tak není pravda, to je, nebo co jsem se bavil já s nima, tak jim chyběli ty lidi taky, ale, tam, uh, ale, prostě není to tam tak nastříhaný. Prostě ten rok se tam bylo, že to bude stříhat takhle, že prostě já říkám to, že mi chybějí. Tomáš, my jsme s Tomášem kolikrát šli mimo kamery, aby jsme, aby jsme právě to neříkali furt. Že prostě já říkám, fuck, mi chybějí, on říká, jo, mě taky prostě. Víš, prostě, a už jsme se o tom bavili. S Pirátem jsme tam brečeli spolu na pláži. S Pirátem, jsme brečeli spolu na pláži. Že prostě nám chybí rodina. A to nej... prostě ten moment tam je tak těžký. Chápu, chápu. Jako... Dovedu, dovedu si to představit určitě. Možná to u sebe v hlavě trochu zlehču, protože mě to vlastně jako... Jestli se to v minulých sériích neobjevovalo záměrně, protože to tam tak jako nechtěli stříhat, ale já jsem z toho byl úplně na straně, když, když, už jsem viděl, že pátý člověk tam jakoby brečí, že potřebuje domů de facto, tak právě jako divák jsem z toho byl jako na straně, ale je zároveň teda zajímavý, že já si furt říkám, jako jestli to přesně, jestli se to nešíří jak virus, že když vidíš jednoho zlomeného, že se to přenese na druhého, z druhého na třetího a z... A tak dál a tak dál. Hele, nedokážu říct, jak to cítili ostatní, jenom vím, že prostě e, někteří tam byli prostě, že neměli žádný povinnosti doma, no, mě to jakoby, všechno v pořádku, ale někteří zase chtěli bezdůvodně domů. E, já jsem nějaký důvod měl, Sebastian vystřeba s tím dátou tak taky, e, ale jde o to, že chraň Bůh, já tuhle sérii bránit nebudu. Ta prostě, udělali jsme tam prostě přešlapy, kdy prostě několik lidí odešlo, Kuba odešel a... Tak Kuba tvrdil, že má zranění ucha. Pochopil jsem, že nějaký zánět asi. Nebo ano, to... nějaký ty, to jsme tam jakoby řekli, ale že pak, zase, pak že, jako, zas ne, mu řekl doktor, pak že zas jo. Bylo to hrozně zmatečný, jako já, vím, nebo já mu věřím, že ho prostě bolelo ucho a měl to jako dobu, že o tom mluvil dost dlouho. Ale, ale prostě je to víš, jako Ctíš se potom jako true survivor, hmm. Když to reflektuješ třeba v rámci toho. Protože ty jsi tam i přinesl pronesl takovou jakoby zajímavou větu, že chci jít do duelu a zkusit se nakopnout. Takže ty jsi se furt jako lámal. Tady tu si pamatuju tady tu větu, jak jsi říkal, před touto, že prostě hele zkusím jít do duelu prohrajme uh, ten imunitu. To, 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 a říkal zprávě v tom jednom dílu, to bylo, že se chceš zkusit jako nakopnout. Uh, to, to byla věta do větru to byla věta pro to, abych, uh, abych jenom řekl něco jakoby na vůči divákům, ale jinak tam už bylo dávno rozhodnuto. No přišlo mi to tak, že to bylo tam bylo, roku, tam bylo tam už bylo rozhodnuto, tam bylo Tam už bylo rozhodnuto, tam už, uh, tam už uh, nebylo jako o čem, ale kdyby se tam stalo něco rapidně velkého, tak bych třeba, by mě to právě zlomilo vůči tomu, že bych se rozhodl jinak. Jo, změnil rozhodnutí své a zůstal tam. A není to tak, že v tom rozpoložení těch všech všech lidí, co tam trpí hladem a tímhle, že, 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 to vlastně, jako co by se tam muselo stát, aby teda Filip, aby tam Filip zůstal? Hele, tak mě třeba, hmm, když jsem byl jako unavený už a už jsem říkal, že ty, jak, ať je mi to dopadne ta imunita, víš, že si mě lidi napíšou na tohle, tak bylo, že jsme vyhráli, prohráli první imunitu a já jsem vyhrál z, individuálku. Tak to mě úplně nakoplo, by mi to vlilo novou krev do žil, jakože novou, jakože víš, mm -hmm. paráda. Ale tady u té prohrání prostě jsem už jako dal jsem si nějaký krok a lidi, protože právě mě nepsali, měli mě rádi, si myslím, tak, takže bych to tam vydržel dlouho. To by mě teda nechtěl někdo by se nedomluvil nějak víc, ale chtěl by mě vyhodit. Ale s mých aliancí, co já jsem vždycky vycházel, tak, tak a z počtu, tak, tak asi ne, ale víš. No je teda zajímavý, kolik věcí se jako může změnit nebo odehrát, protože když jsme přesně seděli, seděli společně na poslední večeři a byl jsem tam, že jo, já, Tomáš, ty, holky mm -hmm. a tohle, tak prostě to byl úplně jiný Filip za mě, jako jinak odhodlaný, a že se to může během, kolik tam bylo rozmezí, třeba měsíc, že, že si to jako nebyl schopen vyřešit třeba v té práci, Víš, když už to byla tvoje, jako, mm. je to zajímavý, prostě jako no, furt, to... moc, furt tomu moc nerozumím, popravně. No, protože to vyřešit nešlo, prostě když přijdeš za svým nadřízeným, a no prostě za kdokoliv přijde za svým nadřízeným a řekne že prostě, že nedostane neplacený volno, tak tam není co k řešení přeci. To znamená, ty jsi si vzal dva týdny, nebo kolik jsi musel vzít ty dovolení? Všechno. Všechno? Hm. Na celý rok? Protože ten to ano. vycházelo na... Okay. Ano. Jo, takže jsem si vzal. A já jsem se... A tam, já, tam mě to nezužovalo. Protože on mi řekl, rozhodni se, jak chceš. Já ti podepíšu, ale ne, jakože nebude, nebude tohle to, ale uh, rozhodni se, jak chceš buď tam zůstaň, nebo se nám vrátí. A znamená to teda, že jsi se vrátil kvůli tomu, kvůli tomu aby že měl... jsi více věřil tomu, že když se teďka vrátíš a budeš pokračovat v práci, tak jsi věřil si více scénáři tomu, než to, že ten Survivor fakt vyhraješ, protože kdyby ho vyhrál, tak to vlastně je úplně jedno, jestli tě vyhodí nebo ne? Hmm. ten vabank je hrozně velký. Já už jsem přešel do toho, když jsme se o tom bavili, že jsme uh, si občas sadili tohle a já už nejsem typ člověka, který by se chtěl sázet. A takhle. Uh, ten kurz na to, abych vyhrál, v ten moment, kdy já odcházel, sice nebyl tak vysoký, ale ani tak, ani tak není nízký. Hrál bych ho třeba pět, ale ten kurz prostě já bych ho musel hrát, kdyby to bylo třeba dva. Víš? A to prostě… – Takhle jsi si to počítal v hlavě, jo? – Tak jsem si to já nějak vypočítal v hlavě. <laughs> ale víš, ale jakoby… A to, a to prostě… V tu chvíli já bych to hrál, ale jak se říká, dej to, na, dej to za barák, tak tohle jsem já do barák nedal. – Když uh, vlastně člověk tam přiletí, tak je tam, jak si říkal, nějakých těch dva, dva tři dny ještě na hotelu, než vás odvezou na ostrov, mm -hmm. a samozřejmě se s těma lidma se potkáváš na těch castingích a takhle, tudíž už tam nějaký jako, uh, už tam probíhají situace, kdy se s těma lidma tvoří vztah a tak. – Ano. – Vys ty castingy, protože těch je několik, a docela dost času tam člověk, člověk spolu stráví, že jo, a mm -hmm. m, potom, když se přijede na ostrov, tak jak moc je těžký? najednou jako někoho upřednostňovat před, před tím druhým. Je jasný, že si třeba ne každý s každým je sympatický, ale třeba že s Tomášem, víme, že kdybych tam byl já s váma, tak prostě tak velmi pravděpodobně táhneme za jeden pro vás mm -hmm. a Jack a na Bandurko třeba budou zase jako v druhé skupině, tak jak moc je těžký potom si tam přesně tohleto jako uvědomit, že hele teďka vlastně už Jo, i na hotelu něco probíhá, tohle to, tak jak moc je těžký to jako najednou jako zlomit a říct si, hele, já teďka vlastně hraju proti němu, protože to bylo na vás extrémně zná s tím bandurkem, že, že najednou vlastně jako musíte vlastně hrát trochu proti sobě a ty jsi našel tu imunitu, ke který on tě navedl vlastně, a ty jsi mu vlastně, ty jsi neřekl, že jí máš, za celou dobu jsi mu to neřekl, on to nevěděl, on to jenom předpokládal, protože ty jsi ji přestal hledat a pokud vím, tak tam nezaznělo směrem k němu, že jí máš že jí držíš, ne? Je to tak, tu levou půlku nebo co to bylo? Ty krása, já si myslím, že jo. Jo? já si myslím, že to že to jsem viděl něco zpětně, protože on říkal, že jo, určitě to věděl, protože on říká, Filip jí má a už jenom čekám, aby mi dal. Jo, něco takového tam zaznělo. Takže no, věděl, jo, ale že jí mám. podle mě, teda nevím, jestli se pletu nebo ne, ale podle mě to nezaznělo na kameru, jakože, že oficiálně ví, že jí opravdu máš. Že... Vůbec nevím, to teď bych kecal strašně. Já taky, kecal, taky, taky nevím. takže proto tak si nemím, pro... ale... Ale neřek si mu, Bandur já ji mám. Tak je to nebylo, ne? Ty jsi mu to neřekl. Jako uh, pozor, my jsme išli hledat a já jsem já ji našel v levém stromu, jakoby, a on byl o pár, o pár metrů dál a já jsem na volal, že Bandur mám. Takže to věděl. věděl. Od začátku to věděl a, a my jsme byli domluvení. Já jsem upřímně byl domluvený s tím, že mu dám. A šel jsem s tím pocitem, že mu dám. Jenže pak jsem prostě zjistil od několik lidí, že bandu hraje dvojitou hru a hrají i na mě. A to mě se nelíbilo. Takže jsem řekl, že prostě fajn, tak já ji dám Tomášovi. Jenže Tomáš byl pryč a já vymýšlel, jaký dám jako by Tomášovi do kmene k titánu. Protože když bys na hře nebo na ceremonii chtěl někomu něco předat z druhého kmene, tak je to dost těžký, protože oni vás nenechali spolu ani mluvit, ani na sebe ukazovat gesta. Chápeš? Takže předat někomu balíček nebo imunitu není úplně sranda. Takže se nevím, jak to udělám, tak říkám ve finále, já to nebudu nějak lámat. Piráci jako by oni neřek, protože kdyby si oni řekl pirát, tak můj klidně dám. Mm -hmm. ale Ale piráci oni neřek a říkám, fajn, říkám, tak co s ní, že? A oni prýli, tak si vem sebou. Klidně si jemu domů. Tak vlastně, OK. Protože oni věděli, že bych jí jinak, že by jako bych jí musel dát bandurkovi. Musel. No a oni řekli, tak si vem sebou domů. Miky, pirát, já nám prostě řekl, a si klidně nechám. Takže prostě. Každý krok v té hře měl nějaký jako smysl a měl to nějakou, to, uh, nějakou uh, delší uh, jakoby linku. A já chápu, že ten divák to úplně všechno nepochopí, protože... No já, ne, já, teďka nevím, jestli já jsem natolik jako nepozorný, nebo to bylo fakt tak sestříhaný, že tam vyloženě nezaznělo bandur, já ji mám prostě. Jo, ne, jako určitě, nevím, jestli tam zaznělo, to bych kecal, protože to taky nemůžu ne 100%, ale mm -hmm. určitě to věděl. Věděl to, že ji mám. A... Jo, jo. A, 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 jako je to v pohodě. Tak kde, kde jsi cítil, že se to jako zlomilo, protože není tajemstvím, že on byl v, jakoby trochu v opačné skupině už od castingu a už bylo vidět, že to jo, bude jo. spíš jako dvoj, dvojitá hra, ale on prostě hrál to, kámo zapít. <laughs> no, že, že najednou jako, najednou s Veronikou úplně best friends a úplně jako zákeřná hra na obě strany. Neříkám, že je to špatně, jenom říkám, jako, že tvrdá zákeřná, kde se to zlomilo, nebo jak vy jste to na, na ostrově pocítili, protože my jsme to jako diváci pocítili trochu jinak, než určitě vy, že jo? tak kdy jste vy to přečetli, kdy ty si tušil, že hele, tady něco nehraje, co, co, jak se to tam jako vykrystalizovalo? Ale... Jak na to přijdeš prostě na ostrově? My s Tomášem už jsme na to přicházeli na hotelu, protože se vytvářely nějaké už aliance tam. A Takže už že tam... na pokoj hezky společně. my jsme s Tomášem byli na pokoji společně. Takže tam už se to vytvářelo různě, že samozřejmě někdo byl spolu na pokojích a podobně se vytvářely nějaké ale, a věci a byl, že byl si blíz s tím člověkem. No ale už to začalo lítat mezi sebou, že prostě, hele, s tímhle, první vyhodíme tohle, víš, a už tam začaly by i hádky, jakože my se už jakoby fakt průsar, že jako, fakt? jo, že jakoby, že proč vlastně tohle, a už se začala ta hra už tam, víš, prostě ta hra tam začíná, to říkal i ten vládě z toho prvního soudu už začíná už na ostrově, na tom hotelu, prostě je to tak, neupřeš si tomu. No a a padnu tak, že jako, že s náma tohle, tohle, tohle. A pak nám začalo být divný, že hrozně jako, že, že Veroniku, my jsme se bavili, jako, jak bychom to asi vyhazovali, kdybychom jsme museli a tohle. A on říká, že Verču ne, jako tohle a tohle. A bylo nám to hrozně divný, a tak nějak jsme to přešli, on nás ujistil, že ne. No a na ostrově pak, pak mi bylo hrozně divný, že jako se jako spolu vždycky baví, prohodí si víc slov, jakoby, víš, vždycky jakoby, si hodně povedali prostě mezi sebou a že to je vidět jako víc než normálně. Jo, no, jako jasně, že... je to jako vidět, že si víc povídali, Jako, e, nevím, no, bylo to takový, že jsme prostě furt, furt jsme měli takový, jakoby, my jsme věděli, že Bandurku bude hráč. Jo, Bandurku je hráč, určitě chce hrát, je dobrý, ale, ale nejhorší bylo na tom, že jsme ho jako m, skoro všichni na tom ostrově. Víš, a, a prostě já jsem mu, než jsem odcházal, říkám, ale říkám, zlomí ti to vás? Říkám, dej si na to pozor. Protože pak už tam přichází moment, kdy budou chtít napsat Bandurka Veroniku. No, ten už probíhal teďka vlastně, no. By, no, jenom se to nestalo ano. oficiální to. Já si myslím, a že... kdyby, kdyby nebyl ještě switch a byla by ještě jedna imunita a my ji prohráli, tak do duelu půjde Veronika a Bandu nejspíš. Protože to tak chtěla aliance, jakoby, víš, většinou. A prostě takže mě bylo jako ve finále jedno, kdo půjde domů. Já si myslím, že to tak vypadá, že teďka, teďka se odvysílal díl, už vlastně předevčírem byl díl, kde se vypadl ty a podle mě ten díl, co bude za týden, to už tady ten podcast bude venku, tak podle mě, pokud prohrajou modrý imunitu, tak budou do duelu buď Veronika nebo jeden z nich a podle mě jako bude někdo domů z nich. No. Ale jako nevím, to je moje předpověď spíš. Je to možný, je to možné, může se to úplně v klidu stát. Protože a... ale na začátku byla teda adept, adept na top 5 i Veronika, popravdě musím říct, protože hrála jako dost. Veronika byla super hráčka, jako by hrála dobře, akorát prostě. Až moc křiví. Prostě no, přečteš to, přečteš to. Přečteš to. Přeč, přečteš to víš, a my jsme, Ona řekla, že třeba svoji imunitu ztratila a ona to byla pravda ve finále Prej, mm -hmm. ale my jsme to nevěděli. My jsme, jako my jsme, my jsme mysleli opravdu, že nám lže. Mm -hmm. jenže ona to řekla, tu pravdu řekla tak dobře až, nebo já nevím, nebo tak špatně naopak, že jsme si mysleli, že lže. Víš? takže prostě. Prostě jsme nevěřili tomu. Fakt že... jí neměla, protože ona tam do dneška hrabe. Já jsem si vždycky říkal, že tak chodí ta no. hrabat jako fejkově. Nebo... Ne, Prej fakt nemá. Jako před produkcí to řekla tak jenom před kamerou, že prostě fakt nemá. Takže oni fakt podle mě nemá. No a prosím tě, co ten hurikán teda, protože tam jste museli odjet znak dlouho? Na den? Na nějaký jiný ostrov provizorní? – na čtyři nebo na pět. – Na pět dní? Hmm, hmm. A hráli jste jinde, jakoby teda? E, – Byli jsme ve vnitrozemí. – Jako Nebyli jsme u vody, ale byli jsme ve vnitrozemí, protože tvoře bylo rozbouřené a byli jsme ve vnitrozemí, což bylo teda otřesné. To bylo hmm. jako nejhorší zážitek ze Survivor. – Pět dní to bylo, jo? – Pět dní. – Tak to se to muselo hodně sesekat. Tam vlastně neprobíhaly ani žádný jakoby, duely, ne? Teda v tomhle tom období, nebo... Jo, byli tam, normálně. Jsme, jsme, tak máš, no to zase bylo sesekání prostě do jednoho dílu, takže je to taký matoucí, no, ty, no. no ty máš prostě, ty máš všechno to. Uh, on má uh, prostě, oni to prostě, ten survival vlastní prostě v obrovským jako místa tam. A prostě oni mají prostě mraky her prostě na souši, kde mm. nemusíš prostě na vodu nebo na loď. No a ty herci se hráli normálně. jo, jo. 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 No to je přesně ono, kde se divákovi ztrácí přehled, protože to přesně je, že ze na, ze, ze, z, ze, dílu na díl, stejně na týden, že, že to je fakt jako ústý. Já jsem si říkal, to by bylo dramatický, jak se hnedka v druhém díle. Ale to je sestříhaný, protože ve dvou, za čtyři dny tam jsou třeba vidíš hodinu a půl. No to je pravda, to vidíš hrozně málo. Vy hodinu musí, a půl za čtyři dny, za čtyři Tam musí za... probíhat bokem tolik konverzací, jakože a tolik. Ano, ano, ano konverzace tam probíhá miliarda, jakoby. A kolikrát ani ne, kolikrát se stalo den, že jsme tři čtvrtě neleželi a povídali jsme si vlastně o tom, co bychom si dali k Opravdu tam pak byly dny, kdy jsme prostě Oni po nás chtěli nějakou herní jako věc, aby jsme řekli, a my jsme nebyli schopni. Víš? My jsme ani jako lovci neměli důvod jako vymýšlet nějakou herní taktiku, protože my jsme byli úplně safe, v klidu, my jsme prostě nás, ty, ty, ta, ty, ty, furt. ty, ty nás neměli jak, ničím přejet. A pak, když jsme si ještě jako my si vzali teda silnýho Tomáše a Týnku, ale my jsme se vzali Mikyho a Piráta, takže jako rozumíš, takže se zase vyvážu a, a zase, jsme byli for na tom líp. Mm, to je takže, pravda. Takže prostě představ, že tam zůstávám já, Kuba, Miky, Pirát, Jana, Veronika. E... no, hustý tým vlastně, jako že minimálně Takže no, jako. No. Tým, co potřebuje hodně jíst, ale zároveň je prostě silný, no. no. Takže je to jako. Vyhraje letošní Survivor chlap nebo žena? Hmm. Um. vím, že se nějak spekuluje o tom, že hodně tam jako tak, jak se bavilo, že by, mohla, že by měla holka tenhle rok. Jestli holka, tak to bude Týna nebo Jana. Tyhle ty dvě, jedna z nich. A nebo jestli kluk, tak uh, Miky nebo Pirát, nebo Tomáš. Kdo má největší pravděpodobnost podle tebe? Krása. Když to budu dát všechno všude kolem, že jakoby sociální hra, když jsem určitěl já, viděl jsem, jaká tam je sociální hra, uh, což u Tomáša a Týnky nemůžu říct úplně na 100 protože už byli pryč je, nějakou chvilku, je, takže je. nevím, jak to mají rozjetý tam. ale jako mikýři tomu nejvíc nabitej, že ten to má rozhraní že. vysoký intelekt na to. Ale dosti. má ten intelekt jako vysoký a já fakt jako super. A ale... Miky má asi nejvíc nabito. Miky má nejvíc nabito, ale to v téhle hře je úplně jedno, jak máš nabito, protože jak můžeme vidět, tak je má třeba ten switch té kmenovky hmm. a kde se napíše prostě nejvíc hlasů dostane jeden člověk, tak ten jde domů, bez duelu. Hmm. Takže myslím, že by můžou napsat Mikyho, Mickey, což by byla teda blbost, ale mohli by napsat Mikyho, nebo Piráta. Zbaví se jakoby před sloučením skoro celního hráče, ale zbavili by se ho. Hmm. Víš co? A ne, ne, no? ten Survivor opravdu drží pravidlo v tom, že nevíš, co se stane za hodinu. Jo, jo, jo. jo. Hmm. No, můžeš nějak víc rozvinout to, co se děje prostě přes celý den tam? Je to, jakoby to musí být hrozný, protože se s stejnýma lidma 24-7, hmm. Kamerami tam taky nejsou, že celý ten den prostě, hmm. takže... Je, jak, jak, moc tohle je ubíjející? Je to ubíjející víc než ten hlad, tohleto? – Hele, stoprocentně. Tohle to já, Bína, uh, Miki a Tomáš, vlastně všichni, jako byla takhle to parta nebo ta aliance, co který jsem měl, tak to jsme řešili jako furt. Uh, to bylo to nejhorší. Protože ty to, si, že nemáš co dělat. Protože všichni tam byli zvyklí, no tak, to, že tam byli zvyklí něco dělat. Sám ty si víš, že prostě neposedíš chvilku na zadku, prostě, mm. že jako prostě potřebuješ mm -hmm. buď tohle, nebo vymýšlíš něco tady, nebo vymýšlíš něco tady. A tady v Česku, pardon, tady v Česku, když něco vymyslíš, tak to můžeš hned udělat. Tam, když jsi něco vymyslel, já jsem si vymyslel nějaký, jako s Tomášem jsme content, co bychom třeba chtěli točit, nebo já jsem si vymyslel něco, co bych chtěl já, v čem jako by a neuděláš to hned. Víš, prostě nemáš možnost, takže ty si, si musíš nechat teď projí celý hlavu a promýšlí sto, Takže ty v podstatě to nejvíce obějící je prostě to tam čekat. A ty třeba i na duel čekáš prostě, nebo na, no, nebo na duel. Když víš, že prostě je po kmenovce, tak na duel čekáš další třeba hodinu a půl. Hm. To prostě ty tam furt čekáš. Jenom tam, čekáš. Jenom furt čekáš. To je to, co tě podle mě nakonec zlomí asi, že jo? To, že fakt jenom seš... Opravdu jakoby hodně lidí zlomí to čekání, protože to čekání opravdu je strašný. Musíš mít na to ner nervy jako na to čekání. Já jsem dřív třeba, když jsem odjížděl, tak jsem neměl úplně jako vůbec jako náladu, jako, ne, nebo, nebo a neměl jsem rád, když jsem se na někoho musel čekat. No a, a teď prostě jakoby, čekám. že <laughs> víš, jako... Chápu, no, že to je vlastně takový extrémní. Vlastně jsem že... čekal i na tebe. Pravda, ty vole. <laughs> o 10 minut. <laughs> Já víš, že prostě, že prostě... V to hodně, jakoby, fakt ten zvěděl, ty vždycky dá něco. A... a zůstane to v tobě, myslíš tady to? Nebo je to, to změna? vůbec nevím. To Nedokážu ti ještě říct, jsem... nejsem za tak dlouho doma a zatím, zatím pocituju, že to že nezažívám jakoby nějakou změnu, ale věřím tomu, že může, že může mě zase ta hniloba toho běžného života zase vrátit zpátky do starých kolí, ale doufám, že ne. Hmm. No co jsi teda z toho odvezl? Co je to, co si říkáš, jodí? Pro tohle jsem šťastný, že jsem tam byl pro jednu tady tu věc, protože si říkal, podle mě novinka to, že tvoje žena je snoubenka, to nebylo. Ano, ano. Takže tam proběhlo nějaký velký uvědomění okolo rodiny, evidentně. Uh, ne, tak já jsem to věděl, že ji budu chtít žádat o ruku, se vrátím, protože to, co vydržela ona, protože ty lidi, když přišel ten prvotní hate, prostě, víš, a i ty fajný věci, ale ten hej, tak prostě ten vždycky trošku vnímáš víc nebo vidíš, tak ona se tady s ním musela vypořádat sama s malým dítětem, jako víš, nebo to dítě jako by ne. A profil že? ti ona, že viděla všechno. No, takže viděla úplně všechno. Víš, ve zprávách toho jako tam nic nebylo, ale prostě v těch, v těch, v, těch fotek, víš, a hmm. na, tom, na, tom, Takže to ona viděla a to ona se s tím poprázky, a já jsem viděl, že jí v ruku, ale nechtěl jsem to dělat před survivorem, aby to nepadlo, jako, že si chci udržet něco jakovýho, ale. naopak. Přiletěl jsem. A ne, ne. Přiletěl jsem a jeli jsme do zoo, do Rakouska, kdy ona miluje zoo. Každý rok je objíždíme a požádal jsem jí symbolicky v Rakousku o zoo. Teda mm -hmm. o zoo. O <laughs> zoo. Um, o, ruku. ruku. jasně, jasně, chápu. Jsi najedenej dneska? Uh, měl jsem výbornou bagetu na kousek krásný kousek tam tím směrem. Výbornou bagetu. Objevil jsem tam baget, nějakou, nějakou sandwicháru, a strašně mm. dobrou, nějakou koleslav a bylo to hrozně dobrý. Užíval jsem si to, jak kdybych jel po první životě zase. A jsem asi najedený, mám i hlad, ale jsem mi no vypadáš dobře, vypadá to, že už se zdávno jako srovnal jo, s Jo, už jsem se zase vrátil, jsem hodně jako opadaný, ale, ale snažím se doma makat a teď konečně už po včerejším díle, no, po předevčerejším díle, se můžu ukazul. už zase zpátky do svého druhého domova, do fitka a doufám, že se můžu připravovat na nejbližší možný situace. Události. Ale to znamená tedy, ale pokud si nedostal to neplacený volno a vybral si tu dovolenou, tak ta dovolená byla asi kratší, než to, že si musel další tři týdny se schovávat, ještě předpokládám. Ano. To znamená, vrátil se do té práce nebo ne hned? Ano, hned do práce. Tak je možný, že mi nějaký tvůj kolega tě chtěl sničnout, protože někdo mi psal před měsícem, ale chceš poradit, mám jednoho týpka, který už chodí do práce a už dávno vypad. <laughs> někdo asi Je to jen. možný. Může se to stát. Samozřejmě, uh, jako v každé práci, ne všichni jsme kamarádi, nebo ne všichni jsou kamarádi. Takže a to Já nevím, se... jestli ty to byl ty nebo ne, on nejmenoval. Ne, samozřejmě, ale uh, prostě celkově v životě prostě pravých kamarádů, kolik máš, uh, vemeš jednu ruku a spočítáš na jedné ruce. To jo, to určitě. Takže a pak to všechno ostatní, já říkám, že to jsou známí. Jo, ne přátelé nebo to. A třeba někdo má takový štěstí, že má x mraky pravých přátel. Já ne. Já mám pár prostě hmm. fakt pra pravých, který prostě vím, že když Jím uh, jim dám milion a řeknu jim, pohlídejte mi ho, já nevím, rok, tak mi ho po milion pohlídejte rok, víš, ale prostě, jakoby, a to teď není teď jako popinit, ale prostě je to o tom, že prostě se na můžu spolehnout. Ve tři zavolám a pomůžou mi, ale, jejich hmm. jich pár a. Tak to tě museli i ty kolegové podržet, že jo? Protože jsi chodil do práce a vlastně podle smlouvy by se neměl ukazovat, ale musel si být teda v práci. Ano, samozřejmě. Ano, oni jako by řekli si to mezi sebou, ale neříkali, nevím, to filtrovali dál, že Té hasiči jsou, ty si řeknou, že mezi sebou jako věci, víš? Hmm. A takže si to mezi sebou a jestli. A produkce s tím byla v pohodě tady s tím, že jako hele... Produkce s tím byla naprosto v pohodě. A já jsem přece odešel do uh, duelu, já jsem jako odešel a já jsem, uh, já jsem nikam. Nám bylo řečeno, že nesmíme na žádný veřejný akce a podobně. To já nikde nebyl. Já šel do práce pouze. Já šel do práce a domů. Do práce a domů. A, jo, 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 jo. a když jsem nebyl na výjezdu, tak jsem byl na stanici, tam se nikam nejenom nehybil. Uhum, uhum, takže... To bylo trošku jednodušší, chápu. Tak, tak než když by si byl jako Ivanka musel do divadla nebo kam. Tak, přesně tak, jo. Tak Ivanka to měla mnohem těžší, jo. Ale vlastně taky šla do práce. Ano, jako že... taky do... ano ale musí, musí se pochopit, to, že její práce obnáší to, že na ní chodí lidi si koukat. Hmm. Na mě ne. To je pravda, no, to je pravda. No, já jsem tady vlastně i Zráchel probíral to, co vyšlo, a vlastně se vlastně vůbec jako nijak jako nedořešilo. Ano. V bulvárních věcech vyšlo Nevěra v Survivoru. – Slyšel jsem o tom. A to se týkalo vašeho kmene nebo ehm... jiného kmene? no, s Ráchel jsme to řešili, nebo protože když to vyšlo, tak, když to Ráchel řekla, tak já pár dní, nebo týdnů jsem jako vypadal, viděl jsem to, tak jsem se jí na to ptal, protože mě zajímalo, jestli myslíte, co se myslím, nebo jestli myslí to, co myslím já, protože to řekla ona, takže ona musela vědět, jestli to je od Titánu nebo od um, lovců. Mm -hmm. A myslela tu stejnou osobu, co jsem myslel, co, jsme mysleli, co jsem myslel já. Ale... vaše vašeho kmene. Ano. Ale nevím, jestli tam byla... Za mě, jakoby já můžu říct, že já upřímně na rovinu říkám, že nevím, jestli tam ta nevěra byla. Já jsem, neviděl, já jsem, neviděl, ani jednoho člověka tam na sebe, uh, jakože, jakože polybek, nebo víš, jako něco, co by mělo… – Neviděl jsi. Ne, ne. Byly tam hluchý místa, kam se mohl za, zašít s druhým člověkem. A... Hele, tak asi jako byly, ale tak jako pochybuju, že prostě. Já prostě věřím v to, protože mě, já jsem na to neměl vůbec chuť, že na pusu, na jakože v tí, jo, to se v myslím, že protože ne, co, to, je, to je, i, v noci, v noci prostě kolikrát řešíte ty věci a jste čelo na čelo prostě, nebo hlavu na hlavu prostě a řešíte ty věci, víš? Takže to je prostě jako v, v pohodě. V hmm. úplně OK. Ale neviděl jsem, že by si někdo pustu, že by na sebe do šách jako víc, víš? A sex už vůbec ne. Jako z mé strany, já jsem na to neměl vůbec pomyšlení. Bylo tak zle z toho, že jako jsi unavený, máš hlad a chceš prostě, chceš už další soutěž. A ty prostě teď prostě měl bys se teď zvednout, jít se dvořit nějaký já, by se měl jít dvořit nějaký holce a ve finále celý špinavý, jako tohle upocený, bych tam měl něco předvádět. No je to, je to divný. Já jsem si říkal, že what? Jo. Prostě kdo by to jak jo, dělal jo. a kde? Jo. ani já jsem je neviděl a za mě si myslím, že nic takového nebylo. Že to byla nějaká spíše jenom jejich hra. Jo, no, jo, že jo. prostě hrál nějakou hru na nás a, a, že v našich očích to tak mohlo vypadat a, a Ráchlo to asi prostě pustila takhle ven. Ale nemyslela... jako ona nepustila, ani tady nepustila konkrétně. Ne, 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 já myslím, ne? jako, že pustila ven, jako, že tam nějaká nevěra třeba byla, ale a Bulvár se toho hned chyt, ale já si myslím, že tam nevěra vůbec neproběhla, jako, že u nikoho. Hmm. Z mýho, z mýho pohledu. Jako mě jediný úkol, by to dávalo smysl, tak měli takový zajímavý vztah prostě Bandurko s Veronikou. Tam mi to přišlo, že to je takový, jako že he, byly tam i zábery, kdy na sobě prostě leží na pláži, víš, jako okay. se tam objímají a takhle, a ono okay. leží na klíně nebo nějak tak. V jednom díle to bylo, jak jsem si říkal, jako jestli k tomu někdo měl blízko, tak tyhle dva, protože nikdo jiný tam nijak jinak na kameře s nikým jiným nebyl. Ale mm -hmm. jestli, jestli uh, oni spolu něco měli nebo takhle, tak já jsem to neviděl. Uh, nebyl jsem u toho, Bandur mi nic neřekl a říkal mi toho dost. Veronika by mi to asi neřekla, že ho, protože tak to měla blíž holkám, jako by žijou Bandurovi, ale Bandurmi mi to si myslím asi z 90% řekl, že mi fakt říkal ranec věcí. A proto já jsem i zjistil, že to hraje jak na mě, tak, ne, tak trošku někam jinam. Já to chápu. On hrál hru, on se snažil přes všechny strany a sám vyvít, jako vejš. Chápu ne, ne, to. Já jsem já a to, a já právě říkám, že třeba tu imunitu, co mám doma, tak já jsem pak i říkal uh, už v nějakém rozhovoru, že se, že se mu omlouvám, že to není nic proti němu a že doufám, že až se vrátí, že si budeme ruku, si pivo, že to nebylo vůbec jako, Osobní. Tak stejnou hru, jako je hraje to, on, tak Ano, v to je prostě hra. hra a ty lidi kolikrát i na těch sociálních sítích nevidějí to, že je to hra. Oni hmm? si myslí, že oni jsou v té hře a oni jsou, to, oni jsou diváci hmm? a oni musí koukat na to, co my vytváříme. Nebo nemusí, klidně, rozumíš mi, nemusí koukat, ale, ale, prostě je to na nás, jak my to zahrajeme. A na mě bylo to, že já jsem, a na, na, ně, na, mě bylo, že opravdu vemu, ale, ale prostě celko je, víš. A já jsem je, teda, vlastně je to součást hry, můj nedat na ano, nikomu. Přes, přesně, to... přesně, tak, to... tak, Takže, jak říkám, každý můj tak ve hře měl smysl. A, a, jak říkám, já jsem nikoho neviděl, takže uh, jestli spolu měli oni dva něco, nebo někdo s někým, tak nemůžu, jakoby, nemůžu říct. A chci říct, že kdybych to viděl, tak to jako nebudu říkat já veřejně, ale nechal bych je, až by se k tomu vyjádřili asi nebo te, ten daný pár, nebo kluk s klukem, holka s holkou. Víš, jako, že bych hmm? prostě nechci hmm. nikomu, protože já jsem tam s nikým problém neměl. S Titánem má, jako by nikoho z, niko, z Titánů, jo, že jsem o Martinovi Carovi něco řekl, jako, že Carev je amatér. <laughs> to jsem no. z toho no. protože... Carev je amatér, ten sem vůbec ne. nepatří. No, protože tam jsi unavený, jsi, jako by víš, jsi, už toho máš hodně, už chceš prostě ale. zpátky, si lehnout. Bolo. A tam šlo o to, že Ondra se furt jako vyptával a tohle. A ten Martin Carev prostě nám na autech řekl, prostě, že jsme slabí a že, jsme, že čeká, že budeme lepší, a tak na nás nastoupil. A já říkám, a já jsem byl tam sticha. A kde vám to řekl? Na autě, na, na, tom landingu, když jsme prostě na když se točil, Ano. A tam nám prostě takhle vyhlásil. A Až řík, takhle, jo. a já říkám, já říkám, OK, tak jo. Tak a já jsem k tomu nic říkal, tam jsem byl sticha. A pak jsme poráželi, poráželi, a já říkám, prostě, jsi amatér, nepředvec nic. Řík? Ale nebylo to jako, že Jsi hloupý člověk, naopak já. Ty jsi fakt nevěděl, že jsem jmenuje Martin? Já jsem fakt nevěděl, že jsem jmenuje Martin, to je ten největší blbost. Že jsem fakt, já jsem. Já, on, já, já, tam, takhle, seděl a on, říká, Filip, no, bys A já jsem udělal tohle. A takhle jsem první, kolo jsem viděl, byl Carev. A on tam seděl vždycky takhle, víš, jak vidlička. No, takhle i chodí Martin. No, no Martin to tak má, no. prostě, ale já to není špatně, no. ale no. jsem takhle by tam byl. A já říkám, no, Carev, prostě, protože to. A něco jsem k tomu chtěl hodit, aby tam byla nějaká trošku, jakoby, ne show, ale prostě něco k tomu. No, že jo? že to furt, furt jakože trošku a, a, lidi se tady z toho mohli zbláznit, že jsem mu nadával, že jsem mu urážil, že Martin Srefi je amatér. Já jsem tak vůbec nemyslel. Kdyby teď jsme ho se potkali, tak mu řeknu, Martin, já si skvělou hru, prostě hotovo tečka. Takže určitě nechci schazovat nikoho, nebo víš, jako mluví někoho špatně. Jak moc se tam s těma lidma jakoby, ty vztahy vyrobějí takhle za, za, za těch 30 dní, prostě 8, 24, 7. je to fakt tak, že myslíš si, že jsi tam našel jako kamaráda nebo toho Tomáše, že teďka si tam našel jako, jako kámoše for life? Ale abych ti řekl pravdu, tak určitě, protože tam, když uběhne ti týden s člověkem tam, tak to je, to je jako, kdyby tady utek rok s tím člověkem. Hmm. Protože tady se nevidíte furt, nejste furt spolu, nespíte. – To stejný čas, který ta, jsi tady strávil ta, na nespí, kafičkách. – Jo, tak... Tak. přesně. Nespíte vedle sebe, nebo tohle, prostě jo, ale tohle to. Neprožíváte ty stejné strasti, ty hmm. problémy. Ty nebudeš prožívat to, to, co prožívám já tady v Česku, že jo, protože uh, ty jsi za vodou, já ne. Jo. <laughs> a, a víš, a prostě, takže prožíváš, prostě tam ty věci prožíváš jen stejně. A takže tam jako opravdu ty stavy se tvoří rychle. já tam dobrý teda... i zlý. I dobrý i zlý, jako s tím Jackem to taky bylo takový, že já počítal s tím, že to bude těžký, ale. Bylo to hodně. Ale bylo to hodně. Ještě těžký. horší to bylo. Ještě horší, než jsem čekal. Jakoby. Ale on normálně tady v reálu, když prostě ho potkáš, nebo když jsme se bavili jako poprý, úplně jsem ho poprý, tak nebyl zlej člověk. No poprý to bylo úplně v pohodě, úplně v pohodě, ale pohodě by, vybarvil na... se neuvěřitelně. Ale prostě pak, prostě, já ani tomu neře... neříkám, že vybarvil, prostě ho semlal i ten ostrov a ta tý show, jako. Asi jo. Víš? Ale ty jsi byl k němu nakonec, podle mě, jeden z nejimpatičtějších. Že mě tak, to překvapilo, tak, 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 že tak. ten zabíčený Filip, nakonec to byl on, kdo toho Jacka ještě takhle poplácal v klidu, kámo. Jo, – jo, jo, To jsem právě <laughs> To říkal mě překvapilo. – Protože že já to... jsem, už, já jsem to říkal, mě už, mě už pak přišlo, protože už se do něj i druhý kmen a celý náš kmen a už mi bylo líto. Říkám, hele, Jackie, klid, prostě zvládneš to, pohodička, že dobrý. Je to zvláštní osobnost. Jo, že prostě, my jsme to říkali s Mikířem, že on má prostě dvě osobnosti a hmm. jedna je ta horší, jedna je ta lepší, ale každý jsme nějaký, já, ne, já, ne, já, já nejsem bez viny, takže házet kamenem nebudu. Jo, jo a to ani tak nemyslím, tak je to... Ne, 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 jako víš, ale že prostě, jo. Že tak, no. S kým bys si určitě na pivo už nešel? Ze Survivoru. A klidně před, jsi před... Tak já pivo nepiju, takže zase s nikdy. ale... Ale s kým bych nešel? Může to být i klidně opačný kmen, že jo? Jestli s Martinem Sarevem bys nešel na pivo. <laughs> ne, naopak, právě klidně bych šel, to chraň Bůh, ale. A já bych šel i s tím Jackem na pivo. Fakt není nikdo, s kým bych. Jo, vím. Ne, ne. Jo. Nejmí, kdo mi asi jako tak připadnul, jako když bych bral z Titánu, protože jsem s tím člověkem se nebavil, že jo, ale. ale a... no, Vlastně nikdo. Vlastně i ta Denisa, když jsem mi teď tady viděl nějaký podcast, víš, nebo nějaký vyjádření mm -hmm. s ní, tak mi přišla milá, jako by no, fajn. Prostě už, nebyla, už neměla tu tíhu toho survivalu zase, jak říkám. Takže podle mě jako fakt s nikým. Asi, bych, asi jsem neměl, jako nemám nikoho, s kým bych nešel s každým. Hmm, hmm. No, je něco, co by si jako obecně k tomu survivalu chtěl jako říct, u čeho by se chtěl, v rámci čeho by se chtěl třeba ještě jako obhájit, nebo je tam něco, co tě ještě. To, já jsem svoje náboje vystřílel, já jsem s tím probral to, co jsem probrat chtěl a poprvé jsem překvapený, že to je zase jako úplně jiný vhled, než jsem očekával, že, že bude vlastně. Nemám asi, co bych víc asi dodal, měl si ty náboje nebyly slepý, byly ostrý, byly dobrý, takže co já můžu říct jenom je to, že doufám, že lidi pochopí, že nejsem zlej člověk, nejsem uh, egocentrický blázen nebo tohle, prostě věřím si v tom, co dělám, že prostě hraju takovou ve svém životě, můžu říct, teď u šachovou party, protože mě naučil Mikýř šachy. <laughs> takže, mm. takže, hraju takovou hru, kterou různýma tahama doufám, že se dostanu na do to, do toho šachu a, a, budu moc v podstatě předvíst opravdu, co umím a co jsem předváděl prostě v Survivoru. Nepředvedl jsem vůbec špatný výkon, a naopak velice dobrý. Nominovalo mě to skoro mezi, nebo některým lidem do hlavy mě to nominovalo jako favorita a nejlepšího hráče, vlastně Ondru Novotnýho, který ty survivory zná, sám o mě řekl, že jsem jeden z nejelitnějších hráčů, což si toho vážím strašně. Ale chci, aby lidi věděli, že prostě, já říkám, jsem si tak udělal výbornou větu v hlavě, že reality show není realita. Reality show je prostě nějakým způsobem sestříhaná, nějakým způsobem incinovaná, ale není to realita. Uh, všechno, co tam vidí, ty, ty lidi, tak to má nějaký zadní, nějakou backstory, nějakou backstage. Jo, to, že hmm. s Bandurkem jsme si třeba, i byť třeba na sebe řekneme, že jsme byli bečci, tak to má, teď, nebo prostě plácneme si, tak to může mít úplně backstage úplně 10 minut a tam je stříhnutá 20 sekund. Víš? Takže, A to, co my jsme řekli s Bandurkem třeba na konci toho rozhovoru, kdy oni tam třeba stříhnou, ale ne, nedají tam ty podstatné momenty prvního, a to s kýmkoliv, to nevím, s Bandurkem, ale, a, a, nemusím tomu figurovat ani já, ale prostě osoby na ostrově, tak prostě divák vidí strašně málo a to, co se tam jako vytváří, není vůbec kolikrát tak, jak se zdá na, na té televizi. No to 100%. Takže, to je, takže, to je jasný. takže určitě je to těžký a uh, hrozně bych si jednou přál uh, být tady, mít tady všechno připravený, zajištěný a uh, letět na All Stars a, a ukázat to, že se můžu rovnat s nejlepšíma a že na, na finále můžu porazit. Protože to je věc, kterou, to je věc, kterou kdy jakoby ty lidi prostě jako, chtěl bych jim prostě ukázat a doufám, že, a věřím v to, že budu mít ještě v různých momentech, ať třeba i v zápasení budu mít možnost jim ukázat, že se nevzdávám a že jdu do poslední chvíle. No pokud to bude tvoje osobní ambice, tak, tak, to je samozřejmě fajn, v tom ti přeju hodně štěstí. Mně jediný, co napadá, tak vlastně já jsem bych ti chtěl vlastně dát takový jako shoutout za to, že si neodešel s nějakou debilní větou ale že si fakt řekl Androvi do očí, že hele, prostě tady na tom mrdám. de fakt to prostě takhle. A to vlastně já jsem si konec konců jsem to pocenil. Protože jsem si říkal, ty vole, jestli tam něco ještě vymyslí, tak to bude fakt blbý. A, a asi by mě to jako naštalo, protože tě, jakoby jsem tě měl yes možnost poznat a říkám: OK, jakože je to fér, sere mě to, protože jsem tě taky považoval právě jako za toho, že se dostane do to pětky a co ho tam nic nezlomí. A vlastně jsem si řekl, hele, aspoň aspoň, že je to fér, to takhle jako říct. No. Je, je, je škoda, že byl, že, že, byl nastolený duel prostě s tím Jackem. To mě ten, strašně mrzelo. Ten tam za mě jako nepatří a tam by mě to ještě jako chlapský ego asi kouslo a řekl bych si, vole, tohle to prostě nemůžu pustit. No, jenže protože... já už to měl časově, jakoby, už jsem, asi, jako, nemyslím, to asi, nevím, to zvlád, ale, ale strašně mě to vadilo. Když jsem viděl, že já to mám za půl, za půl, za pět sekund jsem to měl složený, No já jsem si říkal, když se to říká... na skvál. Prostě. A já říkám, a já říkám, teď jsem se pojádal na Mikyho, Miky, jako říkám, tak ten to udělá. A teď jsem se kudu na dělka, a viděl jsem, že má jednu, říkám, že budu chtít, jak to jít, zavřu. Teď hned. Tak bych udělal jenom tu kosku a položil. Tak jsem se vrátil. Tak tak Ale jsem rád za to, protože já jsem v první chvíli mi jenom, jsem prostě řekl, v první chvíli mi tam v hlavě lítalo celou dobu to, že řeknu uh, nějakou blbost, že vymyslím. A pak říkám vlastně. Jo, ono to bylo vidět, že jsi tak no. jako a pak no. si řekl, hele, vlastně prostě, prostě postavil jsem se k tomu za mě čelem prostě a říkám, že jsem to na rovinu, prostě já se nebudu schovávat za, něco nebo za někoho, já takovýhle nejsem. Jo, jo, jo. Míž, prostě... Pokud si tu hru fakt už necítil a bylo to tak, jak říkáš, tak asi je to víc pochopitelný už ten kontext, než ještě, prostě, že Filip se ne, na to věbal. Jediný, nad čím přemýšlím, je, proč si to teda nenechal Ondru ukončit stejně tak, jako ukončil Kubu. Protože si do toho že hru hru taky prohrát. Protože tě nenechají. Oni proč, tě nenechají. Kubu a tebe by Protože Kuba měl zdravotní problémy. Co by řekl mě? Kuba měl zdravotní problémy. Hmm. A mně se ani v tom vlastně... Oni asi do poslední chvíle nevěděli, co se stane, že se stane to, že to jako položím. Ale Kuba řekl tam v tý, na té že to, jo, to pustí. To, jasně, to tam a bylo Ondra, řečeno. Ondra řekl, že teda na to nechce koukat a že to nepustí. Ale... A ty bys to řekl ty, tak, tak myslíš, že by Ondra neudělal stejné rozhodnutí? Tak já jsem se o slovo nehlásil a mě ho nedal v tu chvíli, nebo dal mi ho jako nějaký jako krátký, ale nedal mi nějaký jiný. A... Ale jako neměli teda 100% tušení, že ty teda jako chceš vlastně... Jako věděli to, věděli to, ale nebylo to asi jako 100%, to bylo to asi na 10. Mohl 5, jsi nevím. hrát hru furt, Mohl že? jsem hrát furt hru, ale, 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 ale nehrál a upřímně prostě ty jediné, jak se dá valit ze Survivoru, je zdravotníma potížema, psychickýma potížema, anebo nebo hmm. Jo, to je prostě daný. Jinak ze Survivoru, pokud chceš, tak neodejdeš. Chápu. A nebo odejdeš, že řekneš, že odcházíš, ale máš tam pokutu jako brno. Hmm. Co je teda ta jedna věc, kterou teďka Filip bude mít na paměti nějakou dobu, z toho ostrova, z toho, co se tam stalo, z toho, že si dal přednost. Víš, co, co, je ta jako jedna věc, kterou si říkáš, jsem rád, že pro tohle jsem tam byl, že pro tohle jsem si tam jako přišel. Jestli taková jedna věc, jako jestli ji dokážeš definovat. Chápu, že to je nějaký komplexní balíček, ale jako co bys vypíchnul jako jednu věc, za kterou ti to vlastně jako stálo. Jestli, jestli je to ta rodina, jestli je to, to dítě. Nebylo by na konec konců, nebyl by ten malý, by ve finále někdy v budoucnu třeba pišnější na to, že to ten táta prostě nepoložil a že se rozhodl poslat toho Jacka domů a že ještě jako zabral a že vypadl o ten dál. Ale já jsem ti jako by říkal, že v podstatě proč to tak bylo. Chápu, chápu, že, jako je to, že ta rodina by ještě klidně vydržela, ale řekl jsem vlastně, proč to tak bylo a já jsem nemohl riskovat to. Já nemůžu riskovat to, že jsem mi neměl střechu nad hlavou. A nikdy to riskovat nebudu. Ani kvůli titulu Super Bowlu. <laughs> Rozumíš? Víš, prostě to není o tom, že že syn by nebyl spokojený. Ano, asi by byl, to je jasný, já taky. Ale co se odnáší, je asi přátelství, protože jsem tam navázal silný vztahy s lidmi, s kterými jsem chtěl, takže přátelství a. E... asi nějaký uvědomí, kam chci jako já dál směřovat. To je asi jako to nejdůležitější. Ale jak říkáš, je to komplexní balíček a mohl bych tady mluvit dlouho. Mm -hmm. jo, to, to Survivor ti toho dá hodně. Je to tak, no, Survivor toho dává ranec a není to nikdy jenom jako jedna věc. A každý mu dá to, co prostě musí dát. Hmm? Tak je. No, to je pravda, vzhledem k tomu, kolik času máš na to přemýšlení tam, tak je to jak když se vydáš do Santiaga, no, prostě tě doženou ty věci, které nemáš vyřešený. Stejně jako dohnali Ráchel, stejně jako dohnali tebe, stejně jako podle mě doženou každýho tam. Přesně asi, tak. No, že... Naprosto souhlasím. Je to takový trip trošku. No já ti děkuju. Děkuju za upřímnost. Zase stejně jako jsem vlastně říkal, Ráchil, děkuju ti za ten kontext, protože v uh, i já jsem byl jenom divák a nešlo to z ničeho jiného soudit, než z toho, co jsme viděli v obrazovce. Tak ti děkuju uh, a doufám, že toho nebudeš litovat, toho rozhodnutí, že jsi, že jsi, že jsi odešel. Věřím, že ještě furt to přemítáš v hlavě. <laughs> litu, mrzí mě to, ale, ale neudělám s tím už nic. Ale litu. A proto doufám, že tady vytvořím něco, nějaký svůj který, který, budu moc být hrdý. Samozřejmě mám syna, tak na to už jsem hrdej, ale něco, co, co, prostě, co ponesu já a mm -hmm. bude to hrdý, a budu za to, to hrdý. No svou šanci Filip Křížek dostal v Survivoru. V Survivor, ano. Tak teď je na čase, abys to proměnil v, v reálném životě do něčeho. Přesně a doufám, tak. Že, že, tě, těch 30 dní paradoxně tě někam jako zavede a, a líp tě, líp tě nasměruje protože není, nad, není nic horšího, než prostě nemít v životě nějaký směr, ale myslím si, že, že, ty tam ten mindset máš, a, ale furt je to trochu škoda, furt mě to mrzí za tebe. Furt. Naprosto toho souhlasím. Furt, je tak. Furt mě tam žene takový ten nějaký bake zevnitř, říkám si, ty vole, narodil se jakýž to týho května, kurva, my neprohráváme. <laughs> a jo, <laughs> je to je to nejhorší, <laughs> já, jako ne, já se, jako nikdy nevzdávám. Já na MMA, když jsme spárovali a Fran mě utahoval, tak jsem prostě nikdy, nikdy neodklepával, víš? A já se nevzdávám, ale a sám milu Naruta, který prostě je postavený na tom, že se nikdy nezdávat. Ale a vzdal jsem se. Šel jsem proti svýmu krédu, proti motu, který mě živí celý život. Super, ne... tě připravil o nějakou zarputilost, no prostě dostane tě to. Ach, no. Tak. Dostane tě to na kolena a tam se asi ukáže, kdo člověk skutečně je, jaký má priority a jestli přesně je tak. fakt all inář nebo není. Tak, přesně tak. Myslíš, že, že jakože, taková spíš jako teďka EZO otázka, ale mít tu možnost znova, Jakože, mít tu možnost znova to změnit. Dělal bys něco jinak? Během té hry, to, ten, ten odchod. Ne, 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 během To, hři... že se tam vůbec vydal. Uh, během té hry vůbec. Ne, možná bych nebyl do toho benče třeba, ale to bude emoce, ale nebo neřval bych na toho Jacka, prostě bych jenom se otočil a zkusil spát, nebo bych řekl, že už přestaň. Víš, jako klidný, Byl bych snažil bych se být trošku možná v nějaké věci víc klidnější, ale jinak bych neměl vůbec nic jinak. A za mě jsem tam zahrál dobrou hru. Shelter jsem tam postavil s Tomášem, jsem postavil vlastně všechno. V našem game jsme postavili s Tomášem všecko. Hmm. A samozřejmě další pom pardon, pomáhali, ale ano, prostě ty hlavní, kde jsme dostali, jsme byli s Tomášem a s hrál jsem dobře, nosil jsem body, byl jsem jeden, když to řeknu, byl by jeden z nejlepší, Tak co, co, co víc pro to? Hmm. Víš, nemám hmm. nic, co bych měnil. Fakt nic. OK, beru. <laughs> tak jak se ti daří, Filo? Děkuji, že jsi že s nás Vůže tady krem. zavedl hloubš do toho kontextu, protože ono je to fakt třeba. A ať se ti daří v reálném životě, třeba se někde ještě naše cesty protnou. Doufám. Taky doufám. A ať se daří, nebudu tě zdržovat, ty utíkáš na další podcast, protože máš Děžím. další povinnosti. Přesně Uch, tak. Už jsme přes čas. <laughs> Děkuji vám, že jste poslouchali tady ten podcast, vyjde celý na YouTube, takže vás teďka vyzývám: dejte ten odběr, dejte like, napište svůj názor na celý Sudware do komentáře. A Filo, máme nějaké jedno slovo, co by měli lidi napsat na důkaz toho, že doposlouchali až sem. Jedno slovo, co tě napadá v rámci dnešní konverzace. Uh... Poznávací slovo, takzvaně klíčový. – TEO. – TEO? Co je TEO? – Můj syn. – TEO je tvůj syn? – e Tak jo, tak do komentáře TEO, pokud jste chronologicky doposlouchali až sem, bez přeskočení, já se s váma loučím. Podcast můžete poslouchat i na Spotify. A Fíl, ještě jednou dík. – Taky moc děkuju. – Mějte se. Zdar.